Tady jsou nejčastější způsoby, kterými se pachatelé snaží okrást důvěřivé lidi. Jde o phishingové kampaně přes e-maily, sociální sítě a SMS zprávy. Taky investiční podvody nebo v reportáži zmíněná legenda bankéře, který varuje před napadeným účtem. Dále to jsou falešné e-shopy nabízející neexistující zboží či služby, anebo inzertní podvody, kde není dodáno zboží. No a další možností je, že pachatelé vylákají citlivé bankovní údaje pod záminkou zaslání platby za zboží. Místo toho ale účet vyberou. A jak se proti tomu bránit? Neplaťte internetové platby ze svého hlavního účtu, zřiďte si nějaký boční účet, kam si odložte menší částku peněz a ten účet použijte pro ty internetové transakce. Pokud bude napaden, tak vám nikdo nevybere ten účet hlavní. Bankovních kybernetických útoků, jak vidíte na grafice za mnou, v posledních měsících přibývá. Jen za první čtvrtletí se jimi peněžní domy zabývaly skoro u 21 tisíc klientů. Oproti loňsku jde o pětinový nárůst. Celková škoda ale klesla, stejně jako průměr připadající na jednoho poškozeného. Část podobných ataků se daří včas zachytit a peníze tak až k podvodníkům nedorazí. Jeden takový případ se podařil policii v Brně. Valinka, policie, prosím. Já bych chtěla nahlásit, že mi někdo odvezl maminku, zmizely jí peníze z účtu, který zřejmě donutili vybrat. Věděla jenom útržkovité informace, že z jejího účtu nebo z jejich účtu, ke kterému měla ta dcera přístup, zmizely všechny peníze a údajně ta maminka je měla jít někam zachránit. Teď mi volala maminka, je u letma a tvrdila mě, že je v průšvihu a že potřebujete na rezervní fond. Operační důstojníci tušili dopředu, že ty peníze půjdou do Bitcoin matu. A ty Bitcoin maty jsou ve středu města 2. 50 vesmír. 50. Potřebuju vás k letmu a budete se rozlížet. Předpokládám někde u těch automatů na Bitcoiny po seniorce. Takže ona pravděpodobně v této chvíli, a to se domnívám, že čeká na nějaký pokyn toho pachatele, který chce ty její peníze, které ona nese. Poškozenou byl jsem v kontaktu. Paní má peníze u sebe. Výborně, děkuju. Podvodné skupiny využívají i umělou inteligenci. Terčem útoků se velmi často stávají ženy. Pracuje pro armádu, pochází ze Severní Karolíny, nezadaný. Tohle byl voják z Izraele, který tam na misi a nemá přístup ke svému účtu, protože jim je armáda prý zmrazuje a v tuhle chvíli nemá na jídlo, takže potřebuje poslat $300. Vidíte, že on má předpřipravený text. Jo? Tohle jsem mu odeslala v 16.21. A on mě v 16.21 odpověděl tohleto, což není možný napsat za necelou minutu. Vždycky fascinovalo, jak je možné, že ženy vlastně pošlou peníze někomu cizímu, koho nikdy v životě neviděli. Časté jsou také případy falešných prodejů na internetových tržištích. S tím má zkušenost Adéla Urksová. Za 1000 korun si chtěla koupit knižní sérii a prodejkyni zaplatila předem. Její profil vypadal celkem věrohodně, měla tam fotky, profil byl starý už pár let, jenže potom paní přestala komunikovat. A našli jsme na jiný skupině, že paní vlastně už takovýhle věci dělala víckrát a nakonec teda byla odsouzena, co nám přišlo v usnesení. Podvodníci se stále zdokonalují. Aktuálně přichází třeba falešná na oznámení o nedoplatku na daních. Často lidé se dostanou pod tlak, stáhnou si dokonce nějakou aplikaci do mobilu a teď je velice moderní i přikládat platební kartu k mobilu a předtím bych chtěl varovat, protože to by se opravdu dělat nemělo. Tam už potom na druhé straně je podvodník u bankomatu s jiným mobilem. Přes čip se totiž signál karty přenese k podvodníkovi a ten pak u bankomatu může peníze vybrat. Banky mají i své systémy, které umí část podvodů odhalit. V takovém případě sami klienty kvůli podezřelým transakcím kontaktují. Podle asociace ale někteří lidé na platbě trvají a chybu si uvědomí, až když je pozdě. Barbora Silná, Anina Ortová, Česká televize.